Ahoj, dneska se mrkneme na nůž od Josefa Pilcha jménem Bastard a uvidíte věci, které běžně s nožima nedělám. Pepa mě o ně poprosil, takže jsem se na to vrhl a myslím si, že dneska to video bude hodně plodný. Tak koukejte a dokoukejte až do konce. Jdem na to. A ještě jednou dneska, pozdravu není dost, řekneme si něco k tomu samotnému noži. Je to nůž jménem Bastard, je z produkce Pilchknives Josef Pilch. Pepo, zdravím tě, děkuji za ten test, co mohl proběhnout. Nůž mám u sebe 5 měsíců, Pepa mi ho tenkrát poslal s toxigramem, abych mu věnoval nějaký svůj čas a ten nůž odzkoušel. Můžu s klidným srdcem a s čistou duší říct, že ten nůž opravdu dostal co proto. Byl na armádním kurzu přežití, kdy ten nůž kuchal kuře, pracoval, řezal do dřeva, byl dokonce i vykoupán s kompletním materiálem. Od té doby nebyl jakýmkoliv způsobem ošetřován, nebyl broušen, nebyl konzervován, nebylo vůbec nic. Já podám ještě pouzdro, chvilku. Pepa k němu vyrobil se svojí značkou, doufám, že bude vidět. Krásné tolcové pouzdro po vzoru jakutu s jakutským závěsem, který za mě, když přišel, moc se mi nelíbilo, ale zamiloval jsem si ho, protože ten už nezavazí, visí pod bundou, nepřekáží, máte ho vždycky po ruce, takže styl pouzdra podle jakutu úplně super, to je skvělá práce. Tomu samotnému noži. Použitá D2, čočkovitý výbrus, šířka na čepeli 4 mm, použitý materiál na obložky nebo rukojeť. Tady je rukojeť, tady jsou obložky, je to trn, takže bahenní dub. Je to dub, který sfosilnil, potom ho někdo našel a dá se takhle použít na tu rukojeť tomu noži. Krásná práce, vypadá to hodně přírodně, budou fotky, uvidíte z detailu. Nůž pořád řeže, nebyl broušen, Pepa mi ho tenkrát poslal s tím, že ho přetáhl jenom na kůži. Nůž je pořád ostrý, sice už neholí chlupy, ale svoji práci zastane. Dělal jsem s ním opravdu prasárny. Celkem se za to i stydím, ale Pepa mě o to poprosil a požádal, takže já jsem mu jeho přání splnil. Uvidíte potom ve videu všechno, co jsem s tím nožem provedl. Respektive všechno ne, protože ne vždy jsem u sebe mohl mít mobilní telefon a natáčet, třeba konkrétně na kurzu přežití, kdy to opravdu nešlo a ty záběry bych ani nechtěl zveřejňovat, ale za to, co Pepa vyrobil, se nemusí vůbec stydět. A vy, co mě znáte, víte, že trnové nože moc nemusím, ale tenhle ten nůž se opravdu osvědčil, i když se mu něco přihodilo, ale to je opravdu extrém. Takže za mě ten nůž z 10 bodů, kdybych mohl dát, dávám 9,5. Toho půl bodíku za to, že je to prostě trn a ne vždy s tím trnem jde dělat opravdu to, co s tím fulltangem, ale hodně ho dohání. Takže Pepo, tobě děkuji za skvělou práci, odvádíš skvělou práci, pokračuj v tom, co děláš, nic neměň, protože tvoje práce je vynikající a tvoje nože můžu vřele doporučit všem, kdo váhají a neví, tak nůž do lesa od Pepu i EDC nože, superová kvalita, parádní zpracování a hlavně ty nože opravdu něco vydrží. Takže nůž od Pepu Pilcha, Bastard. Mrkněte až do konce, myslím si, že budete hodně překvapení. Ten nůž pořád
jak vidíte, jde použít a může sloužit dál. Pepo, děkuju.
přátelé. Máme tady Bastarda a Pepa mě poprosil, požádal mě, psali jsme si, abych na tom noži vyzkoušel stupačkový test. Já jsem říkal, že tyhle věci s nožema nedělám, protože za mě je to taková prasárna. A zvlášť u toho Bastarda, protože víme, že to je trnový nůž. A na přání Pepu Pilcha to teď prbnu a uvidíme, co ten nůž zvládne nebo nezvládne. Tak jdeme na to. Takže první zrada. Nůž při zatloukání na rukojeti praskl. Takže první, co povolilo, je samotná rukojeť. Já ho teď dobouchnu. Samozřejmě vybral jsem místo, kde je ta kláda trošku naštípla. Takže kdyby ho zabouchával do celé kulatiny, asi by to nevydrželi vůbec, ale já ho teď dobouchnu a zkusíme teda samotný test. Takže nůž je tam celý, rukojeť zatím drží. Ani nevíte, jak mi tluče srdce teď, ale Pepa si to přál, takže vyzkoušíme samotný stupačkový test a uvidíme, co vydrží čepel. Samotnému se mi do toho moc nechce, protože nože je mi líto, ale je to přímo na přání Pepu Pilcha, výrobce nože. Takže vrhneme se na to. Já to teď prvnu. Je to proti mému přesvědčení. Říkal jsem to několika na videích, že to dělat nechci. Ale Pepa prostě poprosil, tak jdu na to. Nůž od Pepu, stupačkový test přežil. Vidíte, že ho pořád držím v ruce. Nemá nějak prohlou čepel. Cokoliv nebo jakýkoliv poškození na čepeli neproběhlo. Jediná vada na kráse, nebo co se stalo, je, že teda
praskla ta samotná rukojeť z toho bahenního dubu, ale je to jasný, je to prostě dřevo a nie trn, ale nestalo se to při samotném stopačkovém testu, ale při zatloukání toho nože do té kulatiny, když jsem teda zkusil zatlouct ten nůž do té kulatiny a asi při 6. nebo 7. tlouknutí prostě praskl ten bahenní dub, ale je to jenom dřevo, takže jsem si tak nějak počítal, ten nůž samozřejmě po vytažení teď z té kulatiny je pořád funkční a funguje, takže by vám nůži pořád sloužil dál. A myslím si, že Pepa může být rád, že jeho nůž obstál v testu, že ta použitá ocel i ta tvrdost, co na ní má, prostě vydržela mých nějakých 85 kg. Takže za mě ten test prostě proběhl na 100% a ten už to vydržel. Oprava té rukojeti není až takový problém. Takže Pepo, skvělá práce, odvádíš skvělou práci a můžeš být na sebe hrdý. Děkuju za to, že jsem to mohl vyzkoušet, ještě teď mi tluče srdce, protože je to opravdu hardcore, tohle to dělat s nožem a ještě ke všemu s trnovým nožem. Takže Pepo, skvělá práce. Děkuju. Stupačkovým testu vyzkoušíme improvizovanou zbraň, oštěp, Pepovým nožem, uvidíme, co spáchá nebo jak dopadne ta rukojeť, protože už je naprasklá po stupačkovým testu, a vyzkoušíme, jestli ten nůž ještě pořád zvládne tuhletu činnost a můžeme s ním ještě nebo můžeme pomocí něho vyrábět nebo si dělat improvizované zbraně. Já si zkusím teď. Vypadá to, že nůž drží. Nejde ani vydělat. Takže nůž obstál i tohle je nelehké zkoušce. Ještě jednou. Jenom chci poznamenat dodatek, že ten nůž, kdy takhle prasknul, už opravdu prošel extrémem, kdy jsem s ním házel do stromu, vyrobil jsem z něj oštěp, prošel stupačkovým testem, byl namočený, takže
tahle ta maličkost teda se přihodila a nějak jsem s ní počítal, pořád nemění nic na tom, že ten nůž v extrému pořád drží a funguje. Takže tohle byl opravdu extrémní test, nějak jsme s tím popočítali, počítali jsme z horší věcí, že by se mohlo zlomit nebo úplně rozštípnout, ale dopadl jak dopadl a Pepa to zvládne opravit a nůž bude sloužit dál. Takže super práce, Josef.